Vzpomínáte si, když jsem před 3 měsíci vydal video Hledají se kouzelníci? Šlo o to, že jsem hledal kouzelníky, kteří by se spolu se mnou starali o nový kouzelnický projekt. A našel jsem je. Československá komunita se poslední dobou hodně rozrůstá. Proto jsme se rozhodli ji sjednotit a vytvořili jsme skupinu Magic Bros. Ale není to jenom taková obyčejná skupina, ale je to komunita se vším všude. Vytvořili jsme web, fórum a vše, co k tomu patří. A jediné, co nám teď chybí, jsou členové. I ty se můžeš stát jedním z nás. Pokud se aktivně věnuješ magii, neváhej a zaregistruj se. A ptáš se, jak se registrovat? Je to snadné. Stačí kliknout na www.magicbros.cz a vyplnit pár jednoduchých údajů, jako jméno, e-mail a Skype. Poté aktivujeme tvůj účet na fórum a tím získáš přístup k neveřejným příspěvkům. Na www.magicbros.cz můžete nalézt mnoho zajímavých článků, videí a reportáží. Také máme obsáhlé fórum, zahrnující vše, co se kouzlení týče. Jednou z největších předností našeho projektu je live chat, neboli 24 hodin denně, 7 dní v týdnu běžící chatovací místnost s možností videokonference s ostatními členy. Další plusy jsou například hromadné objednávky ze zahraničních obchodů, anebo také soutěže o kouzelnické pomůcky a rekvizity. Doufám tedy, že se připojíte k naší skupině a rozšíříte naše řady. A kdo ví, třeba budeme spolu stoupat mnohem a mnohem výš.